Tak já chtěla bych dneska promluvit, co se týká toho, co bylo v Moskvě a co bylo v nákupním centru, který se jmenuje Krokus City Hall. Tam teroristé zabili 150 lidí. Ještě nemůžeme říct přesně, kolik tam zemřelo lidí, ale to je taková škoda, že vůbec nemůžeš najít slov, jak popsat celkem situace a tuto tragédie. A protože vláda nemůže vůbec nic nám říct, co se stalo, proč to se stalo a proč vůbec lidé zemřeli, proč vláda vůbec nic neudělala a ochranáři vůbec nic neudělali, protože to mohlo být, to mohlo mít mnohem menší výsledek špatný, než to je teď. Proto vůbec nevíme, co bude dále, protože určitě ruská vláda ukazuje lidi, kteří zabili 150 lidí, ale společnost, ruská společnost vůbec nevěří tomu, protože když koukáme na kamery, na to, co natáčeli jiné lidé, tam byli vůbec jiné lidé. Oni vypadali vůbec jinak. Tam byly takové obrovské muži, pany a to, co ukázala ruská vláda, tam ty lidé vypadali jinak. Já nevím, jak jinak ještě to popsat, ale nemůžeme doteď říct přesně, co se stalo a jak s tím žít dále a co budeme dále dělat. No, pokud budu znát nějaké nové novinky, já určitě vám to řeknu, protože ano, já vím, že celý svět ví, a co se stalo v Moskvě, ale možná no, nevíte na 100%, protože nežijete v ruské společnosti a já občas můžu vám taky to popisovat, co tam se stalo. Moje kamarádka mě řekla, že ona nedávno mluvila se svou sestrou a oni chtěli jet tam a strávit tam čas v Krokus City Hallu, ale ne, ona to neudělala a já mám obrovskou radost z toho, že ona to neudělala, protože no, co tam mohlo být a jak s tím žít. Mluvili s babičkou, ona mi řekla, Nastě, nikam nemusíš jezdit teď a prostě sedí doma a tak dále. Já nevím, sejít doma, já nevím, jak správně to říct. Ale já chápu, že nikde nebudeš znát, stane to s tebou nebo ne, bude to s tebou nebo ne. Protože no, jsme lidé a nemůžeme všechno znát na 100%. Nemůžeme znát, co bude zítra, co bude pozítří, co bude za hodinu. Já taky pracuji v nákupním centru, jakoby moje práce se nachází v nákupním centru, v takovém velkém nákupním centru. A já nevím, co tam stane zítra. Určitě mám obrovskou radost toho, že nepracuji v Moskvě, protože každý nákupní centr v Moskvě to je obrovský nákupní centrum. A tam jsou tisíce lidí. Určitě v mém městě, já nevím kolik, 1000 lidí možná v nákupním centru během dne, ale možná i míň. Mám z toho obrovskou radost, že teroristé prostě nebudou tady. Já doufám. Bohužel zemřeli lidé, bohužel rodiny taky, myslím, uvnitř zemřeli, protože prostě žiješ a dále tobě někdo zavolá a řekne, no, tvoje dcera zemřela dneska. Ona prostě chtěla jít do kina nebo do koncertu, ona šla, ale ona zemřela, protože jakoby v tom nákupním centru v ten den byl velký koncert a lidé koupili tikety, tak jo, a oni prostě chtěli poslouchat hudbu, uvidět jiných lidí, prostě možná s někým se seznámit, ale to všechno došlo do toho, že vidíme to, co vidíme a známe to, co známe. No, já nevím, co ještě říct. Prostě já nemám v sobě jakékoliv slova, aby já mohla vůbec popsat, co já cítím a co já budu cítit dále, protože já vím, že taková situace nemusela být, že ten nákupní centrum je velký a tam existují ochranáři a nějaký systém, který kontroluje všechno, absolutně všechno. Ale v ten den nikdo nic nekontroloval na 100%. Prostě když začínáš myslet na to, že mohlo být to vůbec jinak. Ano, mohli by zemřet lidé, ale ne
150 člověk a 50 člověk například. Ano, to je hodně, ale to není 150 člověk, já nevím. Doufám, že chápete, co vůbec já chci říct. Tak jo, doufám, že toto video vám vůbec se líbilo. Jsem se rozhodla, že já vám celkem řeknu jakoby tuto novinku, nevím, od začátku videa nebo od konce, já nevím. Ale já nechci vůbec toho. Tak jo. Přeji vám hezký den. Můžete taky napsat do komentářů, co vůbec myslíte. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a začnu tento vlog z toho, že jsem v posilovně, sportuju a prostě odpočívám svým srdcem a taky doufám, že máte dobrou náladu, když sportujete a já doufám, že sportujete nebo máte možná nějakou jinou aktivitu, tančíte nebo běhete, cokoliv. A doufám, že toto video vám bude se líbit. Co teď vidíte před sebou? Vidíte můj vánoční stromeček? Ano. Ano, já nechci nic s tím dělat ještě, protože pracuju a kvůli tomu vůbec nemám čas na to. A to vypadá dobře, prostě taková romantika. A vidíte před sebou vánoční stromeček. Vím, že už skoro budeme mít léto, ale já ještě mám vánoční stromeček. Nic na to neříkejte. Objednala jsem si potraviny a proto teď já chci to vám ukázat. A první věc, tady vidíte před sebou šunku a dále jsem si koupila chleba. Teď můžu jíst jenom bílý chleb, protože mám gastritidu, černý a tmavý chleb jíst nemůžu. A dále ještě laváš, bez toho taky nemůžu. Můžu vzít nějaký sýr, šunku, no to je pecka, jinak nemůžu to popsat. Dále těstoviny určitě se sýrem nebo s nějakou omáčkou. Mám ráda těstoviny, v jakékoliv podobě. A dále vidíte krutony z cibulí, dále vejce, určitě taky. Mám ráda vejce k večerži nebo k snídení, když mám volný den. Dále opět šunka. A mám ráda maso, ale nejím maso každý den. Můžete taky napsat do komentářů, jak často jíte maso. Dále čajíček, obyčejně mám ráda zelený čajíček. A dále obyčejný sýr, prostě sýr každý den skoro jím. Já nemůžu bez toho žít, ale občas můžu celý týden nebo celý měsíc ho nejíst. A dále ještě jeden sýr a taky to je taková, já nevím, pomazánka na chlebiček. Tak jo, a poslední věc, to je mléko, no, to by bylo všechno. Prostě jsem chtěla ukázat vám pár momentů z mého vlastního života. Nedávno jsem byla v nemocnici, a protože mám teď problémy s žludkem a kvůli tomu já a můj přítel a prostě jsme se rozhodli, že pojedeme do nemocnice a budeme mluvit s lékařkou. A já doufám, že už skoro budu mít nějaké rozhodnutí, co se týká mého žludka a co se týká toho, že potřebuji teď se dodržovat dietu. Nevím, jak to dobře zvládnu, ale já doufám, že určitě zvládnu. A dále jsme šli na procházku. Mám ráda procházky a všechno, co se spojeno s přírodou. Teď budeme mít normální počasí a budeme mít
více momentů, když můžeme se projít a vidět přírodu, a čerstvý vzdech a všechno, co se týká přírody, protože když byla zima, prostě jsem vůbec nic nechtěl. Chtěla jsem jenom sedět doma nebo sedět v práci. A byli jsme teď se svým přítelem na procházce a to bylo pěkné a vynikající. Jste to viděli, protože ukázala jsem vám pár fotiček a pár momentů a z této procházky. Teď já mám zánět, mám bolesti v oblasti mého příchu, kvůli tomu, že já mám gastritidu a dneska jsem byla u lékařky a ona podepsala mě léky a taky musím se dodržovat dietu. Nebude to lehké, ale já doufám, že zvládnu to dobře. Krásné dobré ráno. Dneska jedu do práce. Tak jo. Bylo dva dny, když jsem odpočívala se svým přítelem a celkem. A musela jsem udělat pár věcí, které musely mě pomoci neonemocnět na 100% a kvůli tomu, no, gastritida a to všechno bolesti, no, určitě to vůbec nepomohá normálně žít, ale dneska se cítím normálně a doufám, že tento pracovní týden bude lehký a rychlý. A taky za pár týdnů budu mít dovolenou. A ještě chci promluvit, co se týká toho, že skoro ukončím diplomovou práci a budu mít bakalářku. Určitě to není fajn na jednu stranu, protože v práci skoro každý den jsem psala diplomovou práci a všechno, co se týká univerzity. A já vím, že za pár měsíců, za 3 měsíce už budu mít na 100% odpočinek a všechno bude ukončeno, ale na jednu stranu to je fajn, ale na druhou stranu potřebuješ hodně pracovat, hodně všeho dělat. Například dneska já pracuji od 11 hodin ráno do 9 hodin večer a dále a pojedu domů, udělám si večeři a po večeři budu ještě mít konzultace s klientkou a ukončím svůj pracovní den jenom v 11:30. No, to není fajn, ještě potřebuji jít do koupelny a jít spát a pozítří opět ještě jeden pracovní den. No, teď já mám hodně práce a teď já mám takový, já nevím, mám napětí v sobě a celkem ve svém životě. Mám oběd a budu asi 40-50 minut odpočívat. Teď pila jsem léky, protože, jak jsem řekla předem, moje lékařka podepsala mě léky a potřebuji brát léky asi celý měsíc a taky potřebuji ještě udělat pár věcí, co se týká mého zdraví, ale já nevím, jak to zní v češtině, proto tady někde uvidíte, co já chci vůbec říct a v Rusku to je drahé, ale budu šetřit peníze, budu ještě více pracovat a doufám, že to všechno zvládnu. Taky dneska potřebuji jít do lékárny, protože potřebuji ještě koupit si léky, protože tady už všechno skoro ukončeno, proto potřebuji ještě si koupit. Ahoj všichni, krásné dobré ráno, dneska se cítím normálně, 50/50, ale já doufám, že dneska bude líp a zítra bude ještě líp a dále bude moje bolest vůbec jiná, nebo všechno bude ukončeno, já nebudu cítit bolest vůbec. Můžete taky napsat do komentářů, máte nějaké problémy s žludkem a vůbec jak to zvládáte, co děláte, taky možná pijete nějaké léky, berete nějaké léky, nebo prášky, nebo ještě něco. Možná taky potřebujete se dodržovat dietu, nebo ještě něco děláte, já nevím. Můžete to napsat, protože to je takový velký problém v mém životě ještě od dětství a pro mě to bude zajímavé přečíst váš vlastní příběh. Teď ještě sedím, protože no, za 10, za 20 minut potřebuju opět jet pracovat a teď prostě sedím, mluvím s klienty, protože potřebuji ještě udělat pár konzultace za pár dní, myslím. A teď odpočívám. Taky nedávno jsem začala kouřit. Já nevím, znáte to nebo ne, ale no, to je
Škoda, ja vím, že to je zlozvyk. To je zlozvyk, jinak to nepopíšeš. Ale ja nevím, jak to přestať dělat, proto myslím, že skoro začnu říkat sobě zakázano, Nasťo, přestaň to dělat, ale dělám to. Taky můžete napsat, možná máte nějaký takový problém. A jak to vůbec zvládáte? Můj kocour, Barsiku, Barsiku.